Když si budete chytat ten základní tvar, můžete to těma nejdelšíma věcma, co budete mít v plánu, tam dát. Jo, toto je ideální, nevyjde to na všechny. Jo. Rozmyslete si, jak by asi měla nakonec ta vaše kulatá vazba vypadat. Ta miska, co do ní chcete, to si nastříháte, připravíte si to všechno, i tu zeleň, i ty kytky. Když budete stříhat tu keřeč, je dobré už zrovna při tom stříhání na části to udělat šikmo. Ušetříte si práci. Všechny stonky, co budete zapichovat, musí být šikmé. Může se stát, že pak zjistíte, že je to velké a budete to zkracovat, ale je dobré si teď na začátek nastříhat ty stejné délky podle toho, jak máte velkou misku. Nebudou moc dlouhé, jo? Budou to fakt takové kytičky. Takže na to vyjdou ty kryzanténky, že si je nalámete na jednotlivé květy. No, myslím si, že toto všechno tam prostě nevleze. Musí být zelený základ a do toho květy. Pak nakonec vám dám ještě gypsofil. Na to zjemní, ale tu vám dám až nakonec, protože by nechcípla na slunku.